Dorian brzo přidají tady ten novej skin na Sandy, který využili podvodníci a díky němu lhali stovky, neli tisíců lidem, aby zapli tady tu hru, po čemž mohli hráči, kteří to zapli, dostat v ban, anebo naopak ten den nemohli hrát Brawl Stars. Pojďme si říct, jak to celý bylo, každopádně ještě předem dejte like odrsečkem, no a já to nebudu zdržovat, pojďme na video. Tak, já už jsem na svým Brawl Stars určitě, víte, že tady jste můj Brawl Stars určitě, mám tady 76 ze 79 brawlerů, mám tady všechny svý brawlery a tady je Sandy, na kterou právě tenhle ten skin, ne tady jsem konkrétní, ale jeden z nezveřejněných skinů si měl získat. No, jak to fungovalo a kdo na to vlastně skočil? Skočilo na to strašně moc lidí. Skvěle, napište, jestli někdo z vás na to skočil, protože jsem slyšel právě na Instagramu, ať na to natočím videjko, že je hrozně populárně, že to právě spousty lidí u vás třeba ve škole zkoušelo nebo tak. No a funguje to vlastně na jednoduchém principu. Nalítlo na to, jak říkám, hrozně moc známých lidí, hoši, ať už lidi v leaderboardu, tak možná vaši nějaký kamarádi nebo nějací youtubeři a streameři dostali vlastně takový troll. A ten troll nebyl úplně příjemný, protože jsme za to mohli dostat ban ve finále. Ne úplně každý to dostal, jenom ty lidi, co nabádali, tak dostali většinou ban, ale třeba se někdo mohl dostat ban na den, prostě jo, to tak udělali kvůli tomu, aby prostě zabránili tomu, aby něco se podělalo ve hře. Dneska se tady ta chyba spočítala v tom, že prostě nějaký hráč šel takhle do tady z těch tří teček, tady si otevřel záložku Friendly Battle, tady si vybral Brawl Ball, myslím si, že si tady vybral Bounty, jo, no a potom, co musel udělat, bylo takhle deaktivovat všechny tady ty boty, aby to fungovalo, jo, pozor, takhle všechny boty musíte vypnout, no a následně kliknete na tady tu malinkou tu, jo, a tady dáte on a myslím si, že tohleto stačilo bohatě na to, abyste to takhle zapli. Jo, teď už stačilo dát jenom play. Já to teda nebudu zkoušet, protože bych nedal dostal ban, jo, jak říkám, už jsem chvíli neměl svůj účet a bylo to nejhorší období, co jsem svůj život měl. Nicméně už je to prej opravený, takže vy to asi neskoušejte, možná jenom koukejte, tak já to vyzkouším. Dá takhle play, jo. Myslel jsem do hry ve zkratce. Jo, tady nikdo není, jo, vidíte, takhle. A hrajete proti botům, kteří nejsou taky ve hře. Jo? To znamená, že tady nejsou žádný bot nic. Chápeš? Nic tady není, prostě. Tady nikdo není v té hře. Je to prostě úplně prázdný. No a tím, že to je úplně prázdný, tak to mělo ve finále nekonečno kol, jo? Vy jste to zapli a i přesto, že jste třeba vypli Brawl Stars, jo, to si ukážeme, já nevím, jestli to bude fungovat, už to prej opravili, jak říkám, ale i přesto, že jste tu hru vypli, tak vás to házelo furt a furt a furt do dalších her, do dalších kol, jo, což se samozřejmě úplně Supercellu nelíbilo, protože jste jim tím sekali servery, no a díky tomu právě někteří hráči mohli dostat bany. Vidíte, takhle se dostanete do hry a nemůžete tady nic dělat, jste prostě v loji. A takhle ty hry běžely a běžely a běžely, no a když jste to vlastně vypli, ten Brawl Stars, boom, tak když to zapli, tak jste zase byli ve hře. Schválně si mi budeme hře, já myslím, že už je to opravený. Jo, vidíte, mělo by to být snad opravený, to tak vypadá, doufám. Ne. Počkej, ne. Já chci, můžu prosím. Tady to je opravený. Já doufám, že se to takhle mě to vyhodí po té stíře a už to nehadí dělat další. Nicméně, tady když jsme ve hře. Hele, yes, už to vyhodilo, snad tady to nebude ban. Doufám, že tady to je pouze kick ze hry. No to možná bylo, protože jsem se nehejbal, co? Do prčit! Já nechci rád, já chci. Jak můžu lívnout? Já doufám, že mě to za chvilku vyhodí. A po tady z hře už mi to nehodí další žádnou hru, protože přesně takhle to fungovalo. Vy jste se do hry, jo, kde jste vlastně Supercellu sekali servery a všichni si mysleli, že když se to takhle udělají, takže jsou zdarma skin. Ukážeme si hnedka, jak to vypadalo vlastně, když jste se do té hry dostali, protože ono vás to nemělo hodit do hry. Ono by vás to mělo vyhodit a měl by se automaticky dostat skin. Ale tady se nedělo, prostě to byli lidi, co vyloženě byli to podvodní. Jo, prostě to tak nebylo a nefungovalo to, byl to prostě lži, jo, žádný skin se tady se nedostal, ale lidi to tak promovali, že pokud uděláte tohle, nedostanete skin zdarma. Ukážeme si přesně i to videjko, protože možná bude nejlehčí a nejvíc srozumitelný a nebudu to tady muset takhle vyprávět. Já doufám, že někdo vyhodí ze hry a už to nehodí do další hry, protože by byl fakt průser, kámo. Já myslel, že to je opravený a dokonce, když se podíváme na vyjádření, ne! No, když se tady podíváme na vyjádření, hoši, tady se je Danny ze Supercellu, tohle je oficiální člověk, co dělá pro Supercell, a napsal, že chyba nekonečného přátelského zápasu je nyní opravena, pokud uvíznete v nekonečném zápase kvůli příslibu něčeho zdarma, prostě hru zavřete, počkejte pár minut a znovu ji otevřete. Omlouvám se za potíže a užijte si teď svobodu. Jo, vidíte, že tady se k tomu i vyjádřil, tohle je mimochodem fakt oficiální jeho Twitter účet, jo, vidíte, že tady má ověřeno, je to prostě on, jo, jenom abyste mi věřili. No, a co myslel tím příslibem zdarma věcí, jo, tady vidíte tohleto videjko, hoši, má pro vaši představu 907 tisíc zlínutí, jo, to tady takhle píše, a má 2200 lajků. Následně ta lidi tady z toho video tak moc nahlašovali, že už tady je oficiálně od Twitteru napsaný, že tohle je scam, jo, až žádný free skin nedostanete, že se zasaknete na místo toho ve hře, což teď konstalo mě, ale mě to tady po pár minutách by mělo přestat fungovat. A když teď otevřu Brawl Stars, tak teoreticky bych už neměl být v té hře, myslím, nechal jsem takhle třeba dvě minutky nebo minutku, takže doufám, že jo, vidíte, díky bohu, kámo, věřte mi, že
teďka bych nechtěl být v té situaci těch lidí třeba včera, nebo den zpátky, dva dny zpátky, protože to bylo strašný. No nicméně, pojďme se podívat na to videjko, jak to vypadalo. Ve zkratce to takhle lidi fejkovali na to, že jsou tady prostě hráči, co mají, jo, 6000 pohárků, je tady někdo, kdo si dal doména Code Ark, kdo by neměl, kdo je Ark, tak je to týpek, který komentuje Brawl Stars turnaje, se nemýlim, jo, takže tak, tohle je, myslím si, že Ark, jo, dokonce má svůj YouTube kanál, na který má 4000 odběratelů, což je docela slušný. No a tady si týpci toho fejkovali, jo, a ukazují vám vlastně, jak získáte tady ten free skin, jo, tady vidíte, že jakýkoliv novej free skin glitch, jo, což je prostě blbost, tomu nevěřte, když něco takového uvidíte, nevěřte tomu, věci zdarma neexistují prostě. Tak vidíte, že tady máte jít do e-friendly zápasu, máte se takhle všechno vypnout, jo. Tady se ještě nasejde tohleto, zapnete, bez botů. A tady dokonce píšou, jaký skiny máte dostat zdarma. Což je naprosto bizární, protože kámo, jako jeden skin zdarma, už to je divný. Ale když tady píšou, že 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 skinů zdarma můžete si z nich vybrat, tak je to naprosto blbý. To je úplně, to, tomu nikdo nebude věřit přece, ne? Nicméně pár lidí tomu bohužel věřilo a díky tomu mohli dostat ban, nebo prostě byli zaseklí ve hře třeba několik hodin. To se fakt mohlo stát, lidi na to nedávali ve velkým. Tady třeba vidíte týpka, který údajně odehrál 270 kol. Jedno kolo, prosím, pěkně trvá 2 minuty, oši. Takže 270x2, to máte 540 minut, děleno 60, to máte 9 hodin, prosím, pěkně. Tenhle ten týpek 9 hodin pro příklad nemohl hrát a je možný, že ještě dostal potom ban, jo, to se může stát, když náhodou by Supercell vyhodnotil, že prostě nějak schazuje servery, nebo blokuje servery, tak mohli dát na 24 hodin ban na hraní zápasu, jo, to tak bylo, doslova. Nicméně pojďme zpátky na to videjko, jo, kde teda týpek vám říká, že když takhle zahrajete, tak si můžete vybrat free skin, jo, tady vidíte, že tady mám někoho banuje, teďkon si vybere brawlera, teďkon to připoje do hry, 10 vteřin, jo, a tady bude podle mě nějaký střih, protože teďkon mu to jakoby, teďkon ho to má prej, jakoby po tady s tom countdownu kicknout, jo, tady to píše, že hra crashne, což není pravda, jak jste viděli, jo, mu to prej crashlo v úzovkách, nebo to je minimálně to, co tady se týpek říká. No a když zapne teďkon hru, teďkon najednou, jakoby se objeví zpátky, jo, lívne to, půjde do brawleru, no a tam uvidí prej novej skin na Sandy, Nightmare Sandy, což je prostě blbost, hoši. Tohle je blbost, jako nicméně pár lidí na to bohužel naletělo, tímhle s tím se prostě za ně cítím špatně, že prostě strávili několik hodin, možná i mohli dostat třeba ban, jo, na několik hodin, ne lidní, za to, že prostě crashovali servery. Nicméně doufám, že Supercell všechno tady si hráče odbanuje a minimálně tady z té borce, co takhle fejkujou, že dostanete skiny zdarma, tak nějak pokárá, protože tohle je kámo, jako ten skin je nádherný, jo, o tom žádná, ale prostě už jsem ten princip, že někdo udělal tohleto. A tady vidíte, jak někdo prostě na něj nadával, jo, to tam asi nebudu ukázat, protože to zprostý psal velice zprostě ve zkratce, ale ve zkratce kámo, chudák, lidi prostě na to naletěli a tam dostali bany nebo byli zaseklí celý den ve hře. Je to blbý. Cítím se za ně velice špatně a smutně, nicméně díky bohu, že alespoň já teda už nejsem takhle seklý ve hře a můžu si jít normálně kon zahrát. A jenom vám dám takovou radu, nebo není to ani rada, už je to prostě normální běžná věc, jo. Supercell vám určitě nedá, nebo Brawl Stars a tady hry vám nebudou určitě jen tak dávat zdarma skiny přes nějaký chyby, jo, to je blbost, tomu úplně bych nevěřil, takže tak. A mimochodem všiml jsem si, že se vám docela video líbilo s tím, jak jsem se do mé na telefonní číslo, takže chystám druhý díl, doufám, že už někdo zavolá tentokrát, uvidíme. Tak, a teď tady někdo je, dáme si jednu takovou rychlou hru, jo, hele, tady je, ne, pojď sem. Hop, mrtvej, GG, to je blbý, no. Ej. Dobrá. Umři. Ne, kamo, proč mě jde tolik lidí? My se jí třeba, oni týmujou, vy si děláte ze mě srandu, ne? Týmeři prostě v míře. Tak já jsem taky mrtvej. Jsem mrtvej. Já jsem mrtvej prostě, protože lidi týmujou. Bože. No, sice tohle to nebyla definitivně hra, kterou bych se chtěl prezentovat na YouTube, ale alespoň jsem si mohl zahrát a nemusel jsem prostě 10 hodin koukat na to, jak jsem seklej v normální hře. Já doufám, že tohle je všechno pro tohle videjko. Dávajte si prosím pozor, nenalítejte na takové podvodníky, protože to je blbý. A já doufám, že se uvidíme u dalšího videjka, který už nebude tak negativní, ale bude více pozitivní. Vidíme se zase příště. Zatím čau.